Ronaldo, Bale, Fekir a další v Liverpoolu. V dnešním videu si ukážeme, kdo mohl přestoupit do Liverpoolu, jaká byla situace Ronalda, Bale, Fekira a dalších, kdo Liverpool využil, aby dostal lepší smlouvu mohl přestoupit i nejlepší střelec v historii Premier League nebo bývalá opora Barcelony. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem víte, jak vypadala první oficiální fotbalová pravidla z roku 1963? Odkaz na video, kde ukazuju tyhle úplně první fotbalové pravidla, tak máte v popisku pod videem, tak se na to určitě mrkněte. Zároveň se můžete připojit i do naší uzavřené skupiny, kde dostanete extra bonusová videa a můžete je sledovat úplně bez reklam. V popisku je také odkaz na náš fotbalový merch, tak i tady nás můžete určitě podpořit. Síla Liverpoolu pravděpodobně nikdy nebyla větší než dneska. Můžeme spekulovat o tom, jestli v minulosti měl Liverpool lepší týmy, ale jejich současný tým dokazuje, že momentálně nejlepší na světě a funguje naprosto dokonale. Minulý rok vyhrál Ligu Mistrů, ale letos útočí na titul v Premier League, kde naprosto dominují a totálně ničí všechny soupeře, včetně Manchester City, který dlouhodobě považuji, nebo dejme tomu v posledních třech letech považuji za ten nejlepší klub na světě, co se týče dlouhodobých výkonů. Ale Liverpool je momentálně už je přerostl, jsou teďka větší. Vždyť v letošní sezóně ještě neprohráli. Jejich výkony jsou fantastický a momentálně ve světě nemají konkurenci. Dnes už Liverpool může přivést úplně kohokoli. Snad každý hráč by chtěl hrát v současným Liverpoolu, ale v posledních 20 letech tomu tak nebylo. V dnešním videu si ukážeme přestupy hráčů, o kterých jste možná nevěděli a nebo si minimálně o těchto přestupek řekneme více, respektive si ukážeme, proč jednání stroskotala. Říkají vám něco hráči jako Ronaldo, Aguero, Shearer, John Terry, Dani Alves, Dele Alli, Diego Costa a spoustu dalších. Tak pozorně poslouchejte a o většině z nich si v tomhle videu budeme povídat. Začneme ale u úplně někoho jiného. Gerrit Bale v sezóně 2005-2006 ještě nastupoval v Southamptonu a scouti Liverpoolu sledovali mládežnické utkání Sotonu s Boltonem, ve kterém nastoupil právě mladý Bale. Cílem jejich scoutingu byl někdo úplně jiný. David McGoldrick, ale v zápase je zaujal úplně někdo jiný. Skauti Liverpoolu se vrátili s tím, že hráče, kterého jeli sledovat a měli podepisovat, tak nakonec, že by ho podepisovat neměli, ale že musí získat mladého Bayla. Tehdy o něm ještě nikdo moc nevěděl, dokonce ani nehrál v prvním týmu Southamptonu a bylo mu pouhých 16 let. Liverpool na něj tehdy podal oficiální nabídku, když se snažil využít Dírena Pottera, který tehdy hostoval právě z Liverpoolu v Southamptonu. Nabídka Liverpoolu byla právě potr za Bayla. Southampton s tím souhlasil, ale Přál si ještě finanční doplatek, což představitele Liverpoolu urazilo, protože Potter byl členem prvního týmu, zatímco byl neprověřený mladíček. Jednání tedy ztroskotalo a ještě v té sezóně se Bale dostal do prvního týmu Southamptonu a o rok později přestoupil za 10 milionů liber do Tottenhamu. Bale od té doby vyhrál čtyřikrát ligu mistrů s Realem Madrid a přestože to vypadá, že dnes už na kariéru rezignoval, tak jeho úspěchy byly obrovský, zvlášť v porovnání s Potrem, který za Liverpool nikdy nezačal ligové utkání v základní sestavě a dnes se pohybuje v nižších soutěžích. Další bude Cristiano Ronaldo na Manchester United, největšího rivala Liverpoolu, ale všechno mohlo být úplně jinak. Příběh s tím, jak ho chtěl podepsat Wenger do Arsenálu, už jste asi všichni slyšeli, ale věděli jste o tom, že Ronaldo ve skutečnosti snil o Liverpoolu? Poslouchejte prohlášení Ronalda v roce 2003, jen pár dní před přestupem do United. Liverpool je jeden z nejlepších klubů v Anglii a byl by sen za ní jednou nastupovat. Doufám, že pošlou dobrou nabídku jak pro Sporting, tak pro mě. Tehdejší manažer Liverpoolu Gerard Ulier a jeho asistent Phil Thompson osobně letěli do Portugalska, aby mohli vidět Ronalda v akci. Oběma se Ronaldo líbil a později začalo vyjednávání o jeho ceně. Nakonec se od Sportingu dozvěděli, že je Ronaldo volný za 4 miliony liber, s tím, že platba se může rozdělit do 4 let, takže by platili pouze 1 milion liber ročně. Vedení Liverpoolu odletělo zpátky do Anglie, aby projednalo následující investici, ale následující týden na Sky Sports proběhlo oficiální prohlášení přestupu do Manchester United za 12 milionů liber. Nikdo v Liverpoolu nechápal, jak se jeho cena mohla během pár dní vyšplhat ze 4 milionů na 12. Zároveň jednání Manchester United bylo extrémně rychlé a odmítli odjet zpátky do Anglie bez Ronaldova podpisu, což byl rozdíl mezi jednáním Liverpoolu, kterým rozhodování zkrátka trvalo příliš dlouho. Myslíte si, že by Ronaldo vyhrál pětkrát zlatý míč a byl takovým fotbalistou, jakým je dneska, i kdyby tehdy přestoupil do Liverpoolu, nebo by se jeho kariéra nějakým způsobem změnila? Dejte mi to vidět do komentářů. Dalším fotbalistou, kterého známe jako hráč Manchesteru, tentokrát v té bledě modré části, tedy Manchester City, je Sergio Aguero. Skautí Liverpoolu ho v době působení Rafi Benitez sledovali, ještě když mu bylo 16 nebo 17 let v Independiente. Problémem ale byla cena. Independiente si za ní řeklo 16 milionů liber, což bylo více, než byl Liverpool ochotný investovat. Dát tolik peněz za hráče, který nebyl okamžitě připravený hrát v prvním týmu, bylo příliš riskantní. Tak z přestupu nakonec ustoupili. O pár měsíců později přestoupil do Atletika Madrid za 20 milionů liber a zbytek už známe. Dneska je to nejlepší střelec historie Manchesteru City a jeden z nejlepších útočníků, kteří kdy hráli v Premier League. Další na našem seznamu je Alan Shearer, nejlepší střelec v historii Premier League. Tehdy se jeho smlouva v Newcastle blížila ke konci a na celou situaci vzpomíná Phil Thompson, asistent tehdejšího manažera Gerarda Uliera v Liverpoolu. Pamatuju si Uliera, jak za mnou přišel, že můžeme získat Shearera. Říkal jsem mu, že nemáme šanci a že se nás snaží jen využít, aby dostal lepší smlouvu v Newcastle. Ulier se tím ale nechal vykolejit, oznámil Newcastle, že by měl zájem a jestli je možné se pobavit o přestupu. A následná reakce, během 24 hodin podepsal Shearer vylepšený kontrakt v Newcastle, vzpomíná bývalý asistent Thompson. Byl to jeden z hráčů, který Liverpool využil k tomu, aby dostal lepší kontrakt. Na druhou stranu, ono se úplně v pohodě mohlo stát, že v Newcastle mu řeknou, ne, lepší ti nedáme a v tom případě by byl pro Liverpool volný. Takže určitě bych je za tenhle přístup a za tuhle zkoušku Shearera nekritizoval, protože byl to top útočník, velký útočník a na druhou stranu si myslím, že je i pro ní dobře, že nakonec zůstal v Newcastle, protože jeho jméno tím bude o něco lepší, minimálně pro fanoušky Newcastle, je tam zkrátka legenda a možná by si trochu pošramocil svoji pověst, kdyby odešel do jiného anglického týmu. V Liverpoolu mohl skončit také Dani Alves. V létě 2006 už bylo všechno domluvený. Sevilla souhlasila s prodejem ofenzivního brazilského beka za 8 milionů liber. Jenže poté dostal Benitez od klubu na výběr. Buď útočník, nebo pravý bek. Nemůžeme si dovolit oba. Beníte si tedy musel vybrat a zvolil útočníka. Volba padla na Dirka Kajta z Feynordu. Dani Alves zůstal v Sevě ještě dva roky a poté přestoupil do Barcelony za 30 milionů liber. No a zbytek je historie. Vyhrál 6 ligových titulů a 3x ligu mistrů. Zkrátka jeden z těch nejlepších beků na světě, ale mě by zajímalo, jak zpětně hodnotíte působení Dirka Kajta v Liverpoolu, protože sice nemohl přijít Daniel Ves, ale Kajt je velice důležitou součástí historie klubu. Tak mě zajímá, jaký máte názor primárně na něj. Dejte mi to vidět do komentářů. Liverpool zkrátka v minulosti neměl tolik financí. Podobný případ byl i Aaron Ramsey. Liverpool ho chtěl koupit a nabízel půl milionu liber, ale vše se změnilo, když se Cardiff dostal do finále FA Cupu, čímž cena Ramseyho vyletěla a nakonec ho koupil Arsenal za 5 milionů liber. John Terry v dresu Liverpoolu, dnes už hodně podivná představa, ale nechybilo mnoho a mohlo to být realitou. V sezóně 2002-2003 byla Chelsea ve finančních problémech a tedy mu pomalu končila smlouva, takže by byl za příznivou cenu dostupný. Terry byl už tehdy vynikající stoper, navíc stále ještě mladý, talentovaný, takže by okamžitě posílil defenzívu Liverpoolu. Dokonce s Terrym proběhla i přímá konverzace ohledně přestupu a dostalo se i na přímé jednání a jeho odpověď byla pozitivní. S přestupem souhlasil, jen se museli domluvit oba kluby. Bohužel pro Liverpool o pár týdnů později klub koupil Roman Abramovič a finanční problémy byly pryč. Tedy i Lampard dostali nové dlouhodobé smlouvy a o prodeji už nemohla být ani řeč, protože byli tehdy klíčovými hráči nově se tvořícího týmu. Ale hráčů, kteří mohli skončit v Liverpoolu, bylo spoustu, ale já jsem se snažil vybrat jen ty nejzajímavější přestupy s určitým příběhem, ke kterýmu jsem byl schopný dohledat situace nebo nějaký konkrétnější informace. Nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na první fotbalový pravidla, o kterých jsem natáčel video, tak na to určitě mrkněte a zároveň se můžete připojit i do naší uzavřené skupiny, kde dáváme extra videa navíc a nebo si můžete pořídit náš fotbalový merch. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.